A vy není vůbec nic. Čerti, jestli jsou vůbec Vánoce. No, tady se to nepozná. Sníh tu není, listí tu není. A listí, listí, jedině na palmách, ale to si padá, kdy chce. Tak jak to má člověk poznat? Jo, jasně, jasně, jasně. Řekne se v období dešťu a v období sucha, jo? Jenže vím já, jestli je v období dešťu na Vánoce nebo v létě? Nevím. Ale tak si tak, když vždycky jednou za čas sednu a přijde ta návada. No, nebo přijde ta návada, tak si prostě sednu. A to jsou prostě Vánoce. No, tak my jsme vznikli v roce 2000 tím, že jsme vymysleli s mým kolegou, který je také jako já komerční grafik, vystresovaný, tak jsme vymysleli, že budeme hrát divadlo. A zjistili jsme, že samozřejmě nejdůležitější pro divadlo je název, který se pak naplní obsahem. A chtěli jsme název, který bude jedno silný divadelní slovo a číslovka. Jo, ono už od toho Buriana to tak je tady, myslím Emila Františka. Tak nám bylo 29, proto 29 a nějak to padlo na tréma tehdy z toho důvodu, že to ještě nikdo neměl. No a já jsem potom oslovil hlavně tyhle dva, kteří divadlo hrajou, už hráli v dobách, kdy já jsem ještě ani neexistoval. A oni s tím souhlasili, tak to jsou teď pilíře tady za mnou. No ta číslovka by byla teda vyšší, no. Ta číslovka. Kdyby jsme to zakládali. To už by to bylo trojciferný, no, tak my jsme to necháme. Zakládali už mnohem dřív. Jo, čili byli jsme vlastně na všebaráčnický rychtě, jmenovali jsme se Lampa. Teda my dva, takhle. My dva, já ne. Já. No, ten ještě byl... Já jsem byl Spermie. Spermie. No a pak, takže s desetiletou pauzou, že jsem začal já, pak přišel i Pavel, protože mu to taky chybělo a ten mezi tím dělal samozřejmě jiný divadla, jiný den. No, tak takhle nějak. Lampa tenkrát vlastně byla taková ta, já nevím, jestli to není namyšlený, ale ta šestá z pražské pětky, že jo, vlastně. No, no, z nějakých důvodů, který nemá smysl teď tady zveřejňovat, tak vlastně nebyla pražská šestka, ale jenom pětka a my jsme byli takový ty, který, no, nechtěli jít do některých věcí, které už lehce zaváněly. Nebo, jestli to říkám dobře. Jo, myslím, no, že jo. Ale nic proti ním, absolutně ne. Jako my jsme na ně chodili a fandili jsme jim moc. Jo. Jen mluv, stříhat se dá vždycky. V praxi se přece tyto téměř mluvové hodnoty nepozorují, neboť aproximace rovinných funkcí, ne. Optických vlnových funkcí rovinnými je nepřesná. Ale já už nemůžu pít, jo. Mě už se to v hlavě všechno motá, já už fakt nemůžu. Dobře, ale hned zítra tě vyzkouším ze zbytku. Jo. A nemysli si, že nevím, že jsi sdělal taháky do písku. A proč myslíš, že jsem dělal do písku? Já si to nemyslím, já to vím. Za to ty si nemyslí, že když nevidím, takže mě oblavneš. Nezapomeň, že mám perfektní mikrofony. Aha. A taky už tě trochu znám, kamaráde. Jasně. Zmaž to! Aby ses nezbláznil. Mažeš to vedle. Podváděj. Dobře, jsi spokojenej. No, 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 no. Ano, tak je to dobře. A teď si chvilku odpočiň a něco sněz. Zahraju ti k tomu písničku. Pipniko! Pipniko! Au. A nechápu, jak to si duc, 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 můžeš poslouchat. Vždyť je to pěkný. No dobře, jak si přeješ. Já bych jenom řekl k tomu autorskému divadlu obecně, snažíme se čím dál tím víc. Hraje se Petrova hra Vánoce na Velikonočním ostrově, hrála se moje hra, která se jmenovala Přátelé žehu,
Teď ta novinka, kterou budeme mít od května, to je, to má úžasný tři autory. Tarnovský Jonesko Plzák. Je to na motivy Třeštění ve dvou. A děláme si tam legraci, jak z Plzáka, tak z Joneska. A snažíme se čím dál víc to posouvat někam, někam k tomu autorskému divadlu. A co se týče Slavomíra Mroška, toho jsme si vybrali v době, kdy nás bylo 13. A to byla taková megalománie moje, že opravdu nás v tom vlastně nejplodnějším období bylo 13. A hráli jsme takový masový hry jako hru na Zuzanku Miloše Macourka. Vybrali jsme si Mroška, protože nás zajímá pořád ještě absurdní divadlo, zajímají nás 60. léta, kdy to divadlo podle nás bylo nejlepší. To prostě, co vznikalo tehdy a co vzniká dneska v rámci takový ty coolness dramatiky, to se nedá srovnat. Kam se hra nebytne. Pro nás dva to byla poměrně snadná volba, protože my jsme toho Mroška právě už hráli před, v té době, kdy ten Marek byl ještě u spermií. Takže my jsme to vlastně tak víceméně oprášili. No a ty Vánoce, ty se vlastně hráli, ty jsem napsal v roce 74. To mě byl rok jenom. No, a v roce 75 měli premiéru a shodou okolností proto, já jsem to tak nějak napsal někde ve skladu nějakým, kde jsem byl nucený tenkrát jako nějak tam pracovat manuálně. A přišel jsem s tím jako, hele, nešlo by to místo toho Macourka, kterýho nám zakázali, jo, čili tu hru na Zuzanku, kterou jsme pak dělali tady, tak to nám tenkrát v tom roce 74 zakázali. A tak místo toho jsem řekl, já jsem něco tady takhle jako napsal, jestli by to náhodou nešlo. Že? No a od té doby se vlastně ty Vánoce hrály a toho Macourka jsme si zahráli až tady z Trému. Bratři stolovníci! Výborně. Já nemám školy a nemám rád moc řeči. Jo, dělat. Dělat. To je něco jiného. Již od útlého mládí se zajímám o kulinářské umění. Ovšem ne jako jedlík, to chraň Bůh. Jsem člověk skromný, nenáročný, na jídlo si příliš nepotrpím. A co je důležité? Jím docela málo. Přímo minimál. A co to povídám, teď já vůbec nejím. To ještě před nějakými dvěma, třema roky jsem si tu a tam nějaké to... Soustíčko samozřejmě každý druhý nebo třetí den, ovšem ne dnes, jsem s jídlem skoncoval jednou provždy, ovšem práce na přípravě potravin se stala jedinou radostí a smyslem mého bytí. Pro kuchaře není větší rozkoše, než když po usilovné práci přihlíží, jak druzí jedí a jak jim také chutná. A to je jediná odměna, kterou požaduji. Závěrem bych rád podotkl, že jsem specialistou na masité pokrmy a zejména mým omáčkám se nic nevyrovná. Tolik jsem vám chtěl říci. A gazpacho. A jdem. Teďka v současnosti nás je pět plus nějací přátelé, jako je třeba Jan Vodňanský, to je taky docela zajímavá spolupráce, že tak zhruba dvakrát, třikrát do roka děláme s Janem Vodňanským takový autorský kabaret, který dělám já a on, plus tady Pavel, který krom toho, že je vynikající herec, taky skvělý kytarista, hudebník, zpěvák. Tak on nám dělá ještě s jednou dívčinou takový jako hudební support k tomu. A máme další kamarády, básníka Jiřího Weinbergera, který taky s náma dělá autorský večery, jednorázový. To je vždycky premiéra a derniéra zároveň. O tom třeba Vodňanský říkal, že to zajímá prostě určitý specifický druh publika. To jsou lidi, kteří jsou rádi, když jsou u něčeho, co je jednou a už to prostě jako nikdy nebude. A ono se nám to zatím daří, že my se tam moc neopakujeme, krom písniček, která to on ten zkoumalý tolik nenapsal zase, takže teď právě
On nám posílá texty nějaký nový, Pavel je zhudebňuje, občas i já si se k tomu přidám nějak, tak... Posaďme se. Já se s ním nebavím. Ale no, to, ale... pane kolego. Slyšíte? Posaďme se. Bude to těžké, ale myslím, že se to dá zvládnout. Pane kolego. Ano, prosím. Vy, pane kolego. Já? A máte matku? Jak bych to takhle spatra? A aby, šéfe. Bohužel. Již od útlého dětství jsem naprostým sirotkem. Vozí rodiče. Kdybyste mě býval nepřerušil, tak zrovna to též bych řekl i já. Já ve skutečnosti rodiče neměl vůbec. A vy, pane kolego? Já? Já mám, matinku mám, chudák máma, už mě určitě oplakává. No zdá se, že celá věc je úplně jasná z hlediska spravedlnosti.